A premiér Babiš teď v našem vysílání ještě jednou před domem právě premiéra Babiše v pražských Průhonicích se dnes sešly desítky lidí, aby protestovali proti vládním nařízením. Není to ale jediný protest, který se dnes bude konat. Živě jsme teď ve spojení s naším reportérem Vladimírem Procházkou, který je právě v Průhonicích. Jak protest probíhá, co se na místě děje? Hezké odpoledne všem. Tak protest probíhal poklidně, jak už bylo řečeno, několik desítek lidí. Přišlo přímo do ulice Františka Zemana, kde má bydlet premiér Andrej Babiš. No a tam měli nad hlavou prapory, různé transparenty a také se pouštěly písně od Karla Kryla, jak jsem slyšel. Ale protest probíhal naprosto poklidně. Každopádně, dobrý den, proti čemu ten protest měl být? Dobrý den, tady ten protest byl pouze poukázání na oběti ne covidu, ale oběti vlády a vládních nařízení, které nedávají smysl a propadáme se hloubš a hloubš prostě. Je třeba s tím začít něco dělat. Zkusme trochu konkrétně, která nařízení například vyberte na mátku nedávají smysl. Tak například noční vycházení je naprostý nesmysl. Stejně tak uzavření restaurací a všech podniků. Děkuji vám. Každopádně lidé se tady ještě sešli na náměstí v Průhonicích. Protest bude ještě pokračovat, ale nebude to jediný protest dnes. Dalším protestem by mělo být postavení půl litru zapálení svíček, a to až od úřadu vlády až po staroměstské náměstí. Tady je také jeden z jeho organizátorů. Dobrý den i vám. Tak u vás, jak chystáte ten protest a proti čemu je? Dobrý den z Průhonic. Dneska chystáme řetěz z půl litrů a skleniček se svíčkami od úřadu vlády na Staroměstské náměstí. Budeme začínat v 15.00. A samozřejmě protestujeme proti bezprecedentnímu vládnímu nařízení, jakýmukoliv, který porušuje naše svobody a práva. Máte přímo nějaké požadavky, které budete chtít po vládě, aby provedla? Jednoznačně. První požadavek je otevření naší ekonomiky. Druhý požadavek je ochránění našich nejbližších, kteří jsou nejvíc postiženi. A třetí požadavek je ekonomicky srovnat tu situaci, kterou tato vláda napáchala. Čtvrtý požadavek, který bychom rádi chtěli, aby ministři a premiér vyvodili z této situace svoji osobní odpovědnost. Otázka na tělo. Myslíte, že ten protest pomůže, ten, který bude z toho staroměstského náměstí k úřadu vlády? Každý protest pomůže. Nevěřím tomu, že tento protest zlomí naši vládu nebo kohokoliv obměkčí, ale je to jeden puclík v naší skládce, který doufám dokončíme do zdárného konce. Děkuji vám za rozhovor a my pochopitelně budeme ty protesty, které se dnes konají, sledovat. Zůstaňte s námi.